Milí studenti, v tuto chvíli se dostáváme k rekapitulaci základních zákonů elektrotechniky, které jsme poznali, a k několika malým příkladům na ně. Uvědomme si, že první zákon, který známe, je zákon Ohmův. Ohmův zákon platí pouze v lineárních dvojpólech, to znamená v obvodech, které mají takto vyvedenou jednu dvojici svorek. Ohmův zákon nám dává do souvislosti proud tekoucí tím dvojpólovým prvkem a napětí mezi jeho konci. Říká nám, že proud tekoucí dvojpólem je přímo úměrný vlastně napětí mezi jeho svorkami. Jinými slovy, I se rovná G krát U, kde G je vodivost tohoto dvojpólu. Můžeme tady zavést odpor a pak dostaneme tu asi známější podobu U se rovná R krát I. Tady bych doplnil, že odpor je roven převrácené hodnotě vodivosti. Důležité je, že Ohmův zákon platí pouze v lineárních dvojpólech. Neplatí tedy například na nějakém PN přechodu, nemůžeme ho použít dokonce ani pro ty naše elektromotory, pro třeba například napájecí zdroje a podobně. Tady skutečně musí být kovový vodič, případně metaloxidová nebo uhlíková vrstva. My Ohmův zákon sice časem zobecníme, ve druhém a třetím ročníku pomocí Ohmova zákona budeme řešit i složitější obvody, ale ten požadavek lineárity se s námi stále potahne. Takže velmi dobře si pamatujte, že platnost Ohmova zákona je omezená pouze na lineární dvojpóly. Další zákon, který jsme poznali, je první zákon Kirchhoffů. O něm víme, že je důsledkem zákona o zachování náboje, to znamená jednoho z nejobecnějších zákonů fyziky, a proto musí platit vždy. Říká nám, že algebraický součet proudů v uzlu je roven nula a je celkem za to jedno, co do toho uzlu je připojené. Můžou tady být nelineární prvky, můžou tady být zdroje, může tady být cokoliv jiného, a ten první Kirchhoffův zákon skutečně pracuje pouze s těmito proudy v tom uzlu. Nic jiného tady nevstupuje do hry. Říká nám tedy ještě jednou, že algebraický součet proudů v uzlu je nula. Další zákon, který jsme poznali, byl zákon druhý Kirchhoffův. O něm víme, že je důsledkem konzervativnosti elektrického pole, čili nějaké obecné vlastnosti toho elektrického pole. Opět nás napadne, že tento zákon tedy musí platit vždy, to znamená, musí platit i v případě, že tady budou například nelineární prvky, máme tady zdroje a podobně, a platí tedy pro napětí ve smyčce. Říká nám, že algebraický součet napětí ve smyčce je vždy roven nule. Tak, já jsem tady pro vás dále připravil poměrně jednoduché ukázky na výše zmíněné zákony. První ukázka, tady ta červená, je na Ohmův zákon. Rád bych tady upozornil na fakt, ve kterém studenti dělají často chybu. Představte si, že máme obvod, který je složený ze dvou sériově zapojených odporů. Odpor R1, odpor R2, a my tento obvod napájíme tady ze zdroje 10 V. Měřením jsme zjistili, že tím obvodem protéká proud 1 ampér a ptáme se na napětí mezi svorkami odporu R2. To znamená na napětí, které můžeme značit například U2, nebo chcete-li, aby to bylo možná přehlednější, UR2. Tak, studenti velice často tady pracují s těmi 10 volty nějak. To je ale špatně. Uvědomme si, že tady máme vlastně část obvodu. Já si ten odpor R2 můžu takhle vyříznout z toho obvodu a jediné, co o něm vím, je, že má velikost 2 ohmy, to plyne z toho zadání, a teče jim proud 1 ampér. To vyplývá z podstaty sériového obvodu. V sériovém obvodu ten proud musí být ve všech částech stejný.
To znamená, máme vlastně svorky odporu R2, já si je můžu označit například A a B, teče nám skrz ten odpor R2 proud 1 ampér, odpor má velikost 2 ohmy a my se ptáme na napětí mezi svorkami A a B. Tak tady budeme tedy počítat podle ohmova zákona a musíme vzít velikost toho odporu R2 a vynásobit tím protékajícím proudem. Uvědomte si, že velikost odporu R1, stejně jako velikost tohoto napájecího zdroje, tady nehraje roli. To znamená, tento údaj 10 V je zadaný nadbytečně v tuto chvíli. Skutečně napětí na odporu R2 se bude počítat pouze z proudu, který tím odporem R2 protéká a velikosti toho odporu R2. Tady samozřejmě předpokládáme, že ten odpor je lineární, používáme ohmův zákon, takže mlčky je tady schovaný předpoklad, že zde není na místě toho R2 například nějaký polovodičový prvek. Tak, přicházíme na další zákon a to je zákon první Kirchhoffův. O něm víme, že tedy platí v uzlu a říká nám, algebraický součet proudů v uzlu je nula. Představte si opět nějaký elektrický obvod, tvořený například dvěma zdroji, to může být. Máme tady různě pospojované odpory a opět jsme měřením zjistili, že tímto odporem tečou takto orientované 2 ampéry, tudy teče 0,5 ampér, no a ptáme se, jaký proud teče do toho uzlu, to znamená ptáme se na proud I. Uvědomte si, že první Kirchhoffův zákon mluví skutečně jenom o proudech. Proto tato černě zadaná napětí jsou nadbytečná a nebudeme je ve výpočtu vůbec potřebovat. Takže podle dřív vysvětlených pravidel, tedy algebraicky sečteme všechny proudy, tady si například můžeme zvolit, že přitékající proud je plus, odtékající bude minus. To znamená, 2 ampéry přitékají, 0,5 ampér odtéká, takže minus. A proud I jsme orientovali takto, ten nám přitéká, takže díky této orientaci proudové šipky je tady plus a položíme rovno 0. No a velmi jednoduchým výpočtem dostaneme, že I se rovná, a teď se vám omlouvám, I se rovná minus 1,5 ampér. Takže omlouvám se, tady jsem zapomněl zpočátku na znaménko, už ho doplňuju. I je minus 1,5 ampér. Jinými slovy, můžeme si to představit, jako by nám plus 1,5 ampér teklo takto. Je to skutečně docela logické, když si překreslíte ten druhý případ, tak vlastně ty 2 ampéry se nám tady rozdělují tak, že půl ampéru teče do této větve a zbylých 1,5 ampéru teče takto dolů. To znamená, ještě jednou opakuji, tento náš vypočtený proud je minus 1,5 ampér. Jinými slovy, je to totéž jako 1,5 ampér tekoucích obráceně. Dále přicházíme ke druhému Kirchhoffovu zákonu, o kterém víme, že se týká smyčky. Ještě jednou si ho připomeňme, algebraický součet napětí ve smyčce je roven nule. Tady máme opět nějaké zdroje a jeden spotřebič. Ptáme se na napětí na tom spotřebiči. Je to část obvodu, takže tady nám přitéká nějaký proud zvenku. Asi by tady, aby nebyl porušený druhý Kirchhoffův zákon, ještě stejný proud musel odtékat, že ano? Takže tady by zase stejných 5 ampér takhle odtékalo. To se můžeme doplnit. Ale je to celkem jedno, protože druhý Kirchhoffův zákon pracuje pouze s napětími. To znamená, veškeré proudy v obvodu, co tady máme zadané, tak jsou nadbytečné. To, co tady mám v tom černém kolečku, tak pro výpočet vůbec nebude potřeba. No a skutečně zvolím si pouze směr obcházení, obejdu celou smyčku a musím si ještě rozmyslet, jak budu značit případ, kdy jdu po napěťové šipce a kdy jdu proti napěťové šipce. Takže docela logické mi přijde, že směr po napěťové šipce bude s plusem, proti napěťové šipce s mínusem, takže obejdeme teďko tu naší smyčku.
Takže první napětí je U, jdeme po šipce, proto plus. Tady jdeme proti napěťové šipce, takže máme minus 12 voltů. Toto minus vlastně vyjadřuje, že tady jdu proti napěťové šipce. A tady jdu opět proti napěťové šipce, takže minus 5 voltů. Toto je algebraický součet všech napětí ve smyčce. No a aby z toho byla rovnice, čili druhý Kirchhoffův zákon, tak musíme položit rovný nule. Tak. A odsud už velmi snadno vypočtete to napětí U, tady přičtete 12 a 5 na pravou stranu a velmi jednoduše přijdete na to, že to U je rovno 17 voltům. Takže na tomto odporu, ať je jakkoliv velký, bude vlastně takto orientované napětí 17 voltů. Tady si všimněte, že nám to vyšlo bez toho komplikování tou zápornou hodnotou, to znamená, tady by asi opravdu bylo zbytečné říkat, že je to vlastně toto napětí, který se rovná minus 17 voltům. Tušíte, že obě vyjádření jsou shodná, ale toto poslední, co jsem teď namaloval, je takové trochu asi pro nás nešikovné. Tak, to je malá ilustrace těch zákonů, které jsme poznali, malé upozornění na časté chyby studentů. Budu rád, když se těchto chyb samozřejmě vyvarujete a můžu být spokojený, pokud jste tyto zákony pochopili a budete je umět správně používat. Děkuji vám za pozornost.